Takže čuste fréři a vítejte zpátky u čtvrté části Luciuse. Čau fešáko, dlouho jsme se neviděli, ukážeš mi tvůj breakdance? Zlepšil ses. No má se zlepšil. Takže, co máme za úkoly teďka? Pokud se nepletu, jsou Vánoce. Takže se mrknem dolů. Hraje nám tady nějaká ukolébavka, takže doufám, že brzo přestane, protože je to otravný. A vůbec se to nehodí. What the? Čaute všichni! Oh, hezký zadeček. Jovita! Fajn, takže asi jdu mrknout ven. Oh, to vypadá ale hezky. Musím říct, že to vypadá hezky. Takže, jen tak pro zajímavost se mrkneme rychle na mapu a ukazuje nám to, že musí... Kam, že musíme? Sem? Oh, čau Socho. Bych si tě nevšiml skoro. Sem. Paráda. Takže... No on je naše další oběť. Už jsem zapomněl, jak se jmenuje. Něco na A mám za to. Antonín. Mrknem se. Pokud se nám aktualizuje deník, takže... Alistr! Tak jo. Co je Alistr? Vypadneš odsaď, nebo... Padni. Ej, tvůj frajírek se má v pohodě. Dobrý, nedělej si starosti. Takže, co nám říká vlastně náš deník? Úplný velký, s prominutím hovno. Dneska se za tuhle čas pokusíme za A zabít Alistra a za B udělat odpadky, takže čím bychom ho mohli vylákat? Je tady venku něco? Co ty, Socho? Jak se máš? Já tam nemůžu, škoda. A co dělá tohle? Ej, přesně tohle potřebujeme, výborně. Takový to, když úplně náhodou kliknete na nějakou chujovinu a ono to přesně to, co potřebujete. Takže, to se nám aktualizovalo. To mi přináší nápad. Měl by být opatrný, v zimě tam venku může klouzat. Teď musím donést voda. Musím donést voda. Já nebýt Čecha. Slováka taky na. A nevzbudit podezření. Kde mám sebrat vodu? Možná někde tam, protože tam byl bar, takže možná tam něco najdem. Omrknem to tam každopádně a zjistíme to. Čau Alistr, otevřu ti dveře. Já to za tebou zavřu. Ej, normálně ho skoro nerad zabijím, protože mi říká, že jsem jeho nejlepší kamarád. Ale to říkají všichni. Takže tady máme plno flašek. Fakt hodně flašek, ale nedaj se sebrat. Co tady nahoře? Nebude tady něco? Běž, Luciusi. Paráda. Tak jo, mapa nám asi neříká nic, že ne? Nope. Mně napadá, kde jako jí máme doplnit, to problém nebude. Co problém ale bude, je sehnat láhev, jako takovou. Někde tady je kříž nebo něco. Jdem sem. Musíme prozkoumat. O, trezor! 2, 7, ne, to dělat nebudem. Trezor necháme na pokoji. Prohledáme šuplíky, jestli náhodou nebude něco v tom. Ne? Špatná místnost. K tomu trezoru se očividně vrátíme později. Jo, tady jsme tak trochu někoho otrávili, takže tady nebudeme rušit. Čauky. Fajn. Ta atmosféra v téhle hře je úžasná, strašně se mi líbí. Ta hudba je strašně creepy, když pak hrajete delší dobu. Panaška, to by mohla při... tamhle láhev, můžu jí vzít? Můžu, ale to asi není to, co... Ne, to určitě nebylo to, co hledáme. Paráda. Takže já si tady vezmu smradlavou panošku, která mi přinese štěstí. A... další panošky, výborně. Doby vám vezme všechny panošky. Doby být hodný trpaslík. A... co to tanga? Můžu vzít? A nikdo mě tady už neuvidí, protože já mám tanga. Paráda. Ale teď seriózně. Co jsou tady ty šipky vůbec? Aha, chápu. Chtělo by to nějaký indikátor, protože
momentálně vůbec si nedokážu troufnout. Lidé mluví se o duchách a přízracích, bla bla bla. Paráda. Všichni se tu couráte a to je všechno hezký, ale nemůžu najít láhev. Takže to střihnu nejspíš a obnovím to, až najdu láhev. To je dobrý nápad, ne? Takže hned tu budu, frajeři. OK, frajeři, mezi tím, co jsem hledal láhev, jsem našel tuhle tu láhev whisky, která si nemyslím, že je to ona, protože je ještě plná. Každopádně jsem tady našel tuhle tu sledovací místnost. Tady jsem odhalil plakát a dej to pryč, Luciusi, koukejte na to. Tady někdo špehuje normálně sprchující se personál nebo někoho. Nějaký uchyl. A nemůžu najít zatraceně tu láhev. Jednu už mám v ruce, ano. Takže se jdu podívat do mého pokoje. Jestli, a to není můj pokoj. Kde vůbec jsem, když už tak vůbec přemýšlím. A doteď nevím, kde jsem, výborně. Sakra, tady je tma. Lucius, ty jsi všechno musel zhasnout, že jo? Bedroom, každopádně, vážně mi to docela trápí, protože jsem toho prošel už docela hodně a nemůžu sakra najít prostě tu láhev. Normální prázdnou. Já si v pokoji taky nic nemám. Počkej, co tohle? Nový předmět v inventáři, to vypadá jako láhev. Jo, láhev na vodu, jo. Máme to, paráda. Co nemůžeš najít, hledej v pokoji. My potřebujeme ještě WC, který byl snad tady. A nope, to není WC. A co tady někde? Ne, to je to porno místnost, to nechcem. Kde jsem? Takže podle návodu je WC tady, výborně. Tak co kdybychom si napustili vodu? Yes! Jde nám to, paráda. Takže tam je ten krucifix, ten nás nezajímá a rychle se vrátíme zpátky, když se zorientuju teda. Jop, tady dolů. A tady by to mělo jít ven těma dveřma. Máme v tom vodu, takže to radši schovám. Protože Alistair určitě není... Ne, to je balkón. Určitě není dement, jsem chtěl říct. To my jsme spíš dementi, když lezem na balkón. Teda, vy ne, já, abych byl úplně přesnej. Kde to do prdele jsem? Já tady nacházím víc a víc místností. A kapesníky vedle postele, víte na co jsou, že jo? Víte na co jsou. Mám ponožku. Kytara, výborně. Ale teď se vší vážností, potřebuju se dostat nějak ven, takže dělej, Luciusi. Nope. Mohli bychom to nějak projít šikovně. Tady to nevypadá vůbec povědomě. Tenhle ten barák je neskutečně velký. Vůbec se nezdá. Tady jsou schody dolů, že jo? Ano! Doufám, že jsem právě těma nepřišel nahoru, to bylo už retardovaný. Ano! Přesně jsem sem potřeboval, paráda. Takže jsme se dostali... Čau. Já tady mám tvoji ponožku, jo? Tak ti tady nechám. Povídejte si zatím a já ti jdu tamhle zařídit. Ale rozbij si hubu. Takže kde to bylo? Někde tady. Jo, tady to je. Takže... tady. Jdeme mu sem nachcat. No, je tady malá hezká loužička, nenápadná. A hádám, že teďka mám zasnout, takže... Bam. No, kámo, s těma jsem si trošičku pohrál. Budeme tady stát, jakože tady chčím. Sluho, pojď to utřít. Já vím, že je minus 120 stupňů, ale pojď to utřít. Doufám, že sem přijde, že to stačí. Fakt, že jo, jde sem, paráda. Louže je přesně tady. No, nevím, jako ještě nikdo se snad nezabil tím, že uklous. Takže co, Alistair, jak se tady máš? Já jsem tady jenom udělal tohle, co chci, aby si to utřel, pojď. Kámo, já jsem nechtěl, aby si potom uklous, máš to utřít. Kámo, nemusel si to utírat svýma zádama. To potom nikdo nechtěl. Takže co nám říká deník? Uklouzl a zranil si záda, to samo o sobě nebude stačit, je to potřeba doladit, měl bych se tu porozhlednout po nějakém řešení. OK, leží tady. No jasně, to je jasný. Ohoho, kámo, promiň, ale to asi bude hnusná smrt. Sorry,
tvůj nejlepší kamarád tě zabije. Tu hudbu, když někoho zabijeme, ta je úplně strašně dobrá. Taková napínavá. To bude hnusná smrt. V pohodě, to je jenom... Kurva! Tak takovou smrt jsem nečekal za začátku vůbec. No, kámo, být léto, tak pořád žiješ, víš o tom? Tak jdám po foku, no, tak na to nikdo neumře snad. Honící level se zvyšuje. Paráda. Mr. Wagner, this is Wayne Preston from the Herald. I wonder if I could ask you some questions about the recent deaths at Dante Manor. This is a private line. How did you get this number? 5 deaths within a few months is quite a sensational story, Mr. Wagner. The public needs to know. Oh, scandal. Winter Hill Police Department. This is Senator Charles Wagner. Please put me through to Detective MacGuffin. Takže to někdo nějak zjistil. To je problém. Jakmile se to dostane na veřejnost. MacGuffin. I have an election coming up and I can't let this get out of control. I sympathize with you, Mr. Wagner. These journalist types are like vultures around every sad case I get. They just love tragedies. But what can we do? It's a free country. I need to keep this out of the papers, Mr. MacGuffin. We've had a run of bad luck. It's as simple as that. The stakes are high and I'm under a lot of pressure to clear this up. The pressure is on both of us. Your mess is making the precinct look like a joke, and my superiors are not going to take it lightly. Yeah, well, you won't know the half of it unless you get this wrapped up. Is that a threat, Mr. Wagner? That's not something you want to find out. A couple of phone calls can do wonders. Oh ho ho. Že by další oběť? Protože už mě začíná srát. Přímě ho nemám rád, jak tady pořád chodí okolo. Detective MacGuffin. A word with you, please. A to je kdo? How did you get in here? You're working the case here at the Wagner estate. To je ten, co nám volá. I'd like to ask a few questions about the series of unusual deaths that have occurred over the last few months. Now listen to me. You leave those people alone. They've had some bad luck is all. They're nice people and they need space to get over their losses. Okay? And if I find you anywhere near this house again, I'll run you in. You got it? Tady nepochodíš, kámo. I was almost ready to bring in the Latina maid. I was planning on searching a room, hoping to find a bottle of rat poison or a padlock. But suddenly, it was too late. Seems that Tom Wagner, brother of Charles, had an affair with 2 of the maids. I guess one of them found out and wasn't happy about it. Can't really figure out what they saw in that guy. I mean, he was mooching from his brother and doing God knows what in his dirty little film room. When we searched that room, it was a sick pervert's nest. I mean, they had a kid in that house. Little did I know about this kid. Wow. Tak tu místo jsme našli už, no. 3. leden 1973. Osudná záležitost. Věci se fakt vyvíjí z kontroly a strašně mě to baví. Neskutečně mě to baví. Tahle hra je prostě úžasná. Uíí, takže, co teďka? Jovita, ne, Jovita má hezký zadek, tu nemůžeme zabít, nazad. Luciusi, promluv s tátou. Každopádně. Byla by dobrým obětním beránkem. Vím, že se něco děje mezi ní a strýcem Tomem. No jo, tak Jovita žárlí, tak ji zabijem, jo. Dobře. Každopádně já jsem říkal, že někoho zabijem a že uklidíme, takže já chci totiž stříkolku, já chci moje jezdící dildo na kolečkách, takže vy jste mi říkali, že to je prý tady, takže já vás budu poslouchat a je to prý někde tady, ne. Nope. Mně se líbí, jak jsme tady tu misku otrávili a ona tady pořád je. To by umřel celý bar. O, tady jsou odpadky, výborně. Takže vám děkuju za ty krásné rady. A
Taky jste mi řekli, že ji mám odnést kam si ven. A za stodolu. Někdo opravil piano. Borci, paráno. Fajn, takže jsem venku, ale stodolu jsem tady neviděl, takže doufám, že něco najdu. Oh, tamhle je stodola, paráda. Takže hádám, že odpadky se mají dát sem. A... sem? Sem? Ne? Ne! Tak možná dovnitř. Nope, tady to taky nevypadá. What the fuck? Jsem si skoro 100% jistý, že jsem na správném místě, takže mě moc neštve. Tady jsou odpadky, tady vám to stačí, ne? Ne? Jasně, že ne. Tak, co kdybychom na vás použili malou telekinesi a vyhodili ty odpadky takto? Jej, 100% hotovo, paráda. Takže se mrknem, povinnosti, všechno vynést odpadky. Máme to, zvládli jsme to. Už to zavřít nemůžu. Paráda. Proč jsem tam šel tak komplikovaně, když to šlo takhle? A když už jsem tady, tak bys... Předmět v inventáři, co to za kraje? Rychle omrknem, našel jsem chlast a našel jsem... nastřelovačka. To bude hnusná... klid, schovej to, Luciusi, ty kriple. Fajn, ještě něco tady je. Možná nějaký ovlivňování, ne? Kolo taky vzít nemůžu. Nope. Dobře, tak tady asi už nic, momentálně teda aspoň. Jdem si pro kolo, co vy na to? Řekneme mamince a doufám, že nám ho dá hned, protože já chci moje dildo na kolečkách. No určitě, taky nedělejte. Jovita by byla určitě uchvácena. Teď budeme mít problém s tím najít matku. Vsadím se s váma. Mami, kde komu kouříš? Hocem. Takže... já nevím, kde je Jovita, asi ji budeme muset najít, každopádně mě teď zajímá, kde je mama Rita, takže... Maminko, kde seš? A tady je Jovita? Je to Jovita? Je to Jovita! Paráda. Ale já hledám mámu, Jovito. Tak jo, koukneme se, co nám to aktualizovalo. Nic nám to neaktualizovalo. Ne, tomu nemůžu říct, Jovito, já tě chci pro sebe. Hudba přitvrzuje a to je ta jeho uchylná místnost. Fuj, tady ty kamery, Bůh ví, co točil za porno. Prasák jeden. Panečka! A to jsem přesně věděl, že nebudeme moc najít matku. Nope. Není náhodou tady? Nope. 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 Zrovna když ji potřebuji, jak ji nemůžu najít. To je velice, velice špatný. Mami, já chci kolo! Shit! Možná bude někde tady. Co tady? Tady je záchod, nebo co to tady bylo? Wow, koridor dlouhý jak prase. Takovým velkým baráku bych nerad žil. Mami, nejseš náhodou na záchodě, nesereš tam, nebo tak něco? Nope. Koukám, že to tady nikdo neuklidil po smrti. I voda pořád, paráda. Mami, kde jsi? No mají to tady krásný, to se musí nechat. Ale je těžký tady někoho najít. Matko, kde jsi s tím prasákem? A slyším jako pískat, tady seš. Jo, nemluvím s buštama tlustýma, víš? Jsi tlustý, ha, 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 paštíku. A začíná mi to vadit. Co to je? Proč je tady bordel? Bylo to opravdu to, co si myslím, že to bylo? Bože můj.
No, každopádně myslím si, že tahle epizoda už je strašně dlouhá, delší než jsem plánoval, takže doufám, že jste si ji užili, pokud ano, nezapomeňte dát like a brzo se uvidíme, frajeři. Zatím, čuste, frajeři!